Asi nerozumím otázce, ty piču. Jo, tak ale toto je jasné, kámo. Jo, toto je ale prostě úplně jasné, prostě, jo. Ty jsi prostě úplně jako hloupý. To Toto je jsi jako fakt naprosto jasné. nenapsal, že? Napsal to, ale prostě je to úplně jako, je to jako primitivní. Já bych to věděl třeba, jo, tady Já tohle. nerozumím otázce, ale... Jo, ale neodpovím na to, protože nepotřebuji zrovna tady to písmenko, jo, prostě, jo, Jo, protože jsem prostě borec. já když pochopím otázku, tak je Malířský to lehké, způsob, ale to čímž je se těžko kresbě potom, no. dodává hloubka a modelace rozmitím No čas. jasně, to je jasné, tady toto přece. Jo, máš 2, 4, 6 věcí a pade na pade všechny. Takže 6 šest, 6, vole.